Každý hokejový fanoušek už samozřejmě zná konečný výsledek letošního ročníku druholigové soutěže hokejistů, ve kterém se tak parádně prezentovali hodoníští drtiči. Pojďme si však připomnět jejich poslední souboje se šumperskými draky, které byly skvělým vyvrcholením sezóny. Finálová série odstartovala na severu Moravy, kde domácí tým v obou utkáních splnil roli favorita. První vyhrál 3-1, poměr sil na ledě však nebyl nijak jednoznačný. Hosté měli v nohách velmi náročnou sérii s brněnskou technikou, byli však důstojným soupeřem. Druhý zápas už byl jasně v režii domácího celku, který o své výhře poměrem 5-0 rozhodl především lepším proměňováním šancí. Série se Šumperkem na domácím ledě byla daleko kvalitnější, lepší než jsme předvedli v Šumperku. Tam jsme trošku zaváhali, nebylo tam takové nasazení, taková bojovnost. Ale přijeli jsme domů a řekli jsme si, musíme ukázat aspoň poslední zápasy dva divákům, že ten hokej umíme. Finále se ve středu přestěhovalo na hodonínský led. Více než 3000 diváků nabudila úvodní trefa Zapletala, po které drtiči udávali tempo zápasu. Pak ovšem srovnal Ohnutek a v zápětí tentýž hráč poslal hosty do vedení. Jenže 4 minuty před koncem třetího dějství obránce Špelda udělal prostor Obdržálkovi a ten přivedl zápas do prodloužení. V jeho 8. minutě opět Obdržálek vybojoval v rohu puk a naservíroval ho Šepkovi, který rozhodl o tom, že draci přenocují v Hodoníně. Ta série se odvíjela zhruba tak, jak jsme si představovali. Hodonín byl nepříjemný soupeř, s tímto si myslím, že jim musím vyseknout poklonu, především za včerejší i dnešní zápas, kdy včera nás porazili, dneska nás pěkně potrápili. Jestliže se zdálo, že Šumperku docházejí síly, tak ve čtvrtek jasně ukázal, že jich má stále dost. Ve 13. minutě otevřel skóre hostující Martinka. Ve 2. třetině sledovala aréna souboj brankářů. V její polovině kapituloval pouze Betinec, když Karlíčkovu odraženou střelu dopravil do sítě Špelda. Ve 49. minutě ovšem znovu rozezvučel dračí nozdry Antonovič. A když se 4 minuty na to trefil Stejskal, ozvalo se poprvé hromové skandování hostujících fanoušků o tom, že jsou už prvoligoví. Vyčerpaní drtiči už nenašli síly na odpověď. Já jsem spokojený, protože si myslím, že vyhrál lepší, ale my jsme prohráli takzvaně, jak já tomu říkám, s hlavou nahoře. Kluci bojovali jako psi, protože Šumperk má velmi silné mužstvo a jsem rád, že se nám to podařilo protáhnout do dnešního dne a mohli jsme lidem nabídnout i ten druhý zápas. Po skončení utkání naskákali na ledovou plochu fanoušci obou týmů a společně s hráči slavili jejich výborné účinkování ve druhé lize. Hodoníští hokejisté rozhodně překročili svoji normu a tak spokojený může být i odstupující předseda hokejového klubu a starosta města Lubor Šimeček. To byla nádherná sezóna. Diváci viděli spoustu pěkných hokejů, některé zápasy se nám nevydařily, ale to se prostě v životě stává. Já si myslím, že jsme splnili víc, než jsme očekávali, než jsme si předsevzali. Já bych chtěl klukům moc poděkovat, protože spoustu zápasů a teď hlavně v tom závěru uhráli srdíčkem.